Takže ahoj lidi, vítám vás u dnešního videa. Dneska hrajeme hru Arm Wrestle Simulator a utratíme tady dneska nějaký Robux. Zatím neřeknu kolik, ať vás trošičku napnu. Ale mohl bych vám taky říct, že někdo mi dal 90 000 huge pterodactyla zadarmo. Už přesně nevím, jak se ten člověk jmenoval. Ale prostě mi to dal za free. Úplně nevím jak to, ale jsem rád. A jak můžete vidět, tak mám 1,6 QA a síly. A na tohle kratím postavu třeba jenom 1,5, ale ještě ho nedám. To bych potřeboval aspoň třeba 2,5. Ale jenom počkej, kařák. Tak. Já si myslím, že za chvilku už bychom si mohli utratit těch pár boxů a já vám zatím řeknu, za co to bude. Bude to za tohleto VIPčko, protože to se podle mě tady nejvíc vyplatí. Protože ze všeho získávám 3x víc a kdybych si koupil tady tohle, tak by to bylo na tu sílu a bylo by to jenom 2x. Ale kdybych si koupil tohle ten bundle, tak sice od každého bych dostával 2x a Winpack, ale bez té VIPčka bych každého dostal 3x. Takže asi takhle. A doufám, že budete rádi, že něco málo utratím a pokud chcete, abych utratil další Robuxy v další minihře nebo Arm Wrestle Simulatoru, tak sem hoďte like, nezapomeňte na odběr a taky zvoneček. A to bude asi všechno a já to jdu koupit. Tak jo. To je můj třetí game, co si kupuju v nějaké hře. Dvě další byl z Simulatoru X. A ten teďka trochu klesá, nebo prostě padá, tak prostě tak, no. Přemýšlím, mám to koupit. Jo. $250 Robuxů, bye. Hi. Asi mám teďka 1000 Robuxů, jsem se našetřil zadarmo, ale tohle jsem chtěl prostě koupit na video. Tak jdem. Au. Jo. Dostáváme 7 bilionů. Můžu tady používat všechny ty VIP věci. Jo. Je to tak moc pomohlo. V příštím videu se uvidíme. Pěkně tam v nukleárním bunkru. Tak, vezmu si tady 250 Robuxů v háji. Ale já můžu farmit a můžu být nejlepší. Možná. Nebo ne, uvidíme. No, uvidíme, příští videu vám řeknu, kolik to za 10 nebo za 10 hodin na farmem. Tak. Podíváme se do Atlantis Worldu. Konečně. Už jsem to potřeboval. 79 000 rade. No, tady už to jde rychle.
teoreticky tady za chvilku, až by mi nějakých, já nevím, dejme tomu 500, tak za chvilku budu moct i na tohle Atlantin Warriora a budu moct jít si kupovat tyhle ty vajíčka. A tady je 90, tady je, já nevím, nějakých 200 chápet, ale dává 825 tisíc, když je ve Voidu a Ghostu. A kdybyste se ptali, jakou mám ruku, tak mám ruku Buff Flame skryt z Gold krytky. Takže zase pár robuxů pryč. Aha. Tak dále. Možná jsem si mohl koupit vajíčko zimní, ale v tomhle videu už ne. Láká mě to, ale ne. Já jsem si mohl koupit 10 vajíček. Ještě můžeme to... Počkej, co když něco napíšu? No super. To mi teda dost pomohlo tohleto. A tak strašně moc. A jestli chcete ode mě dostat, já nevím, 1 nebo 5 robuxů, no asi 5 robuxů, tak se připojte do mý grupky, Loki Games Crew. A teď ji vidíte na obrazovce a v Robloxu samozřejmě a já vám dám 5 robuxů. Asi já vás kontaktuju a dávám to asi v Please Donate, nebo zkusím nějak přes grupku. Ještě uvidíme. Tak. A já si myslím, že tohle video by mohlo být do konce. Ještě jste pro štěstí otevřu třeba 2 vajíčka. Jak se chcete, tak pro vás můžu udělat giveaway těch huge Void Frost petů. Huge. Mám jich spoustu. Se můžete podívat, co v mý Void mašině, kolik jich tady mám. Hromadu. Takže kdybyste chtěli, tak klidně udělám soutěž třeba o 15-20 z nich. Tak, no víte co, tak to uděláme tu soutěž. Zapojte se do ní tak, že dáte like, odběr, samozřejmě, to nesmí chybět. A napíšete do komentářů huge. Keyword je huge. A když to tam teda napíšete, tak já vás přes takový jeden program prostě náhodně vyberu a podle toho, kolik tam bude lidí. A výherci bude 5 výherců, každý dostane kolik? Každý dostane 7 hugeů. A já si myslím, že tohle by mohlo být i všechno. Takže mějte se krásně, užívejte prázdnin, nezapomeňte na soutěž. A čau.